Ahojte lidi. Dneska jsem v přírodě. Ne úplně v přírodě, já jsem tak nějak jakože tak nějak jsem jakože prostě na zahradě. Na chatě. A si vám dáte rozhovor s váma. Takže, když video začne, tak dejte samozřejmě like a odběr. Nechci žebrat, ale asi byste to měli udělat, co si myslíte. Takže chci vám říct, že rozhodně teď se stěžuju třeba na to, že jsem až moc malá. A nebo proč to natáčím, když jsem malá? Malá určitě nejsem, ale fajn, jak si myslíte? Ale taky důležitá věc. Já vás prosím žádný reakce. A prosím vás, nedělejte na mě mýmy. Nekopírujte videa, já až budu větší. A nedostanu ban a jo, už to bolístka na té ruce už nebolí, ale mám další. Ale to není nic tak hroznýho, takže asi čau, ale udělala jsem si zase, ale mám pupínek, protože jsem se píchla u růže. Ale chci vám ukázat jako nějaký perfektní místo, kde jsem mohla dělat nějaký špínosery. Wow, ještě tam nemá takový červený flek. A chci vám prostě říct, že prostě chci najít nějaký prostě místo, kde bych s vámi mohla mluvit. Takže jdeme ho najít. A že tady to asi úplně nebude dobrý. Ale tady to je takový hezký město. Ale na to kočku rozhodně ne. Takže počkat. Sorry, on někdo procházel, víte. Takže já si tak přemýšlím úplně. A když se jako koukejte na to víte, ale je nádherný. Ale kde mám dělat věci, protože oni mají psa a já se strašně bojím, jak on hafá. Jako dost se bojím. Ale já jsem ozvu, až ho najdu. Takže chvíli počkat. Lidi, já myslím, že tady asi ne. Tady někde asi taky ne. Fialový kytičky. Moje oblíbená barva fialová, ale tady nevím. Asi ne. U kočičky. Počkej, já vám ukážu čičinka. Je to kocourek. Čau. Já jmenuji Max. Čau. Pozdrav. Maxi. Sorry, jsem úplně změnila hlas, ale tady to asi taky nemůže být, ale já si rovnou Maxe pohladím. Dobrý, tak už vás najdu, přísahám. Tady kde by to mohlo být dobrý, ale je to strašný hluk. Takže asi ne. Že by tady jsou ale vážně jahoutky, to bys... Tak počkej, já jsem to asi našla, tak to je hezký. Jenom Tak jo, co na to? Co vy na to? Já budu asi muset povolit komentáře, protože jedna věc. Ono vážně, počkejte, to musím utrhnout, aby šlo vidět ta kočka. Protože potřebuji, abyste mi psali nějaký úkoly, co mám udělat s tímhle pečpákem a nebudu ho rozbít, jenom třeba namočit, umýt a chápete tak. Takže nevím, no, jestli povolím, ale asi já nevím, no. Jestli se slyšel ten zvuk, tak nic, to jsem já. Ale ty vole, ty krásu. To je nádherná kytička, vidíte ji tam? Ty nevíte, co to je, ale vypadá to hezky. A chci vám říct, že taky tahle kytka voní hezky. Ty tam půjdu asi vyspět čupáka, takže jo, tady tahle, jo. Tak voní jako citron, jako a limetka, nebo něco takového. To má dobrý, to čopo.
Hej, tohle by mohlo být taky hezky, ale tam je had, takže to ne. Já se zeptám na uvolnění prostě komentáří. No a prostě to pokusím se nějak zapnout. Protože já potřebuju, aby potřebuji nějaké otázky. Takže čau!